Příště se těšte na Slovensko. Hlavně v Košicích. Prepáčte. Ne, ale tak když by třeba letěli čtyři, takovým tím, co je pro čtyři, dva, je pilot, ten vedle a vzadu tři, tak můžou letět čtyři. Já jsem teď chvilku nedával... Morava! Pohled. To letadlo neznáte? Moravu, jo. Tam se vedle je pilota, jeden, že jo? Jasně, dva. A tam jsou vzadu tři. Vzadu je takový trojsic, nebo co? Takže to je pro sedm? Ne, pro pět. Co jsi se dělal gimpl kde? Tam, kde vaše žena. Tam, kde moje žena? Já si nevím, jestli tam chodila na gimpl, teda, ale s Frýdku ne. No a ona nedělala gimpl ve Frýdku. No, tak ona dělala konzervatoř a odtančila do Prahy. A ona chodila na konzervatoř. A kdyby dělala gimpl, tak ho nedodělá. Taky... Matika, fyzika, chemie, to by nebylo jí. Ne, ale teď by to šlo, teď vám stačí Louka nebo poblíž nějaký takový ty menší letiště. Kolín má takový letiště taky. No, Česko je vlastně, dá se říct, velmoc v těch maličkých letištích, že? Že ono se dá přistát, jako ta Louka je celkem všude a jsou takzvané SLZ plochy pro ty ultralighty a tak. No. Pro ty menší letadla asi do 600 kilo. Ale vlastně já tam můžu taky přistát i s tím trošku větším letadlem, no. Protože ono se dá, jako no. No. Tak vy můžete přistát i na soukromém pozemku, pak se omluvíte, že jste byl... Oficiálně to jde nějak se souhlasem jako majitele. No tak to vám dá během přistání. Ale když nedáš souhlas, já ti to píchnu do baráku, no. No tak občas si zaletíte teda někam? Já ty lítám skoro furt, přijde mi, že co dva, tři dny někde... Jo, no, někde a kde lítá... pořád lítáte teda? No, jak jsem říkal, tak třeba tam do toho Frýdku, jo. Do Ostravy spíš, tam je trošku delší runway. Ostravy mají asi 3,5 kilometru runway, to skoro nikde nemají. No a pak zase zpátky do Prahy, no, takže takhle spíš. Tak zatím je to takový trénink trošku, ne? Zatím to, a příští rok jsme si jako říkali, že bychom vyletěli někam kousek dál, že bychom dali nějakou cestu možná kolem světa, nebo cestu na to expo do Japonska, všechno je to jako v plánu. No ale počkejte, jako do Japonska. To s tím malým letadlem, to bude nadlouho, ne? No, to bude přistání. No pak. Těch bude, jako. Těch bude. No. To víceméně bude to hlavně furt na letišti. V podstatě, a tankovat. Jo. Kolik to sežere? Jaký jsou ty dolety, tak tohle, toho, co lítáte vy? No tak mě to žere, tady tohle, co lítám, tak mě to žere nějakých 52 litrů na hodinu. Oni to nepočítají na 100 kilometrů. Ano, na hodinu. No. Na hodinu, no. No, a nádrž je? A nádrž je nějakých, já mám šmarja, 92 galonů, to je krát 4, 360 litrů. 400 necelých, no. No. 400. No. A 52 na hodinu? Tak. No, tak 8 hodin můžete letět. To je celá pracovní směra. No, to je hodina, to jakoby... Ale je to se vzletem a s přistáním. Co jste říkal. No, nějakých 6 a půl hodiny třeba. 6 a půl hodiny. No a rychlost? Rychlo záleží, jako jak fouká, ale vůči větru takových 260 km v hodině třeba. Vůči větru? Tak. Jo, a po větru? No po větru, vůči větru... Tak já jsem si říkal, že vůči myslíte asi proti. Ne, to je úplně jako jedno, jestli proti nebo to, prostě vůči větru, anebo vůči zemi. Jo, takhle vy myslíte tu rychlost. No. Já myslel, jako, jak vás brzdí vítr, když je proti vítr. Jo, takhle. No. Mm. No, jestli nebzučíte na místě, jako. Co to je za čmelák? A to je Miraj, no. Ono se úplně často nestává, že vám fouká 260 km hodině vítr. No, v dnešní době, hele, bych byl ale opatý. Jako nahoře se to asi stává, že jo? No. Nahoře jsou ty jetstreamy a tak, ale, no. Ale dole většinou jako je to na pohodičku. Jo, no dole no. Je to na pohodičku. No a ono druhá věc je, když někam letíte, tak musíte také počítat s tou cestou zpátky, že jo? A tak ono tam většinou jde natankovat, tam, kam letím. No to jde, ale že se s tím musí počítat časově taky, ono to přece jenom. Zase ty letiště a tak dále. Když doletíte někam daleko, tak jako... Jako, že by mě to zavřeli, to letiště, nebo? Ne, zavřeli, no tak jako, že se nedá udělat takový letět si pěkně na pohodu a pak rychle zpátky. To zase se musí postupně, že jo? Jako, když letíte po větru a zpátky proti a fouká hodně, tak to nejde zpátky na podičku, no. Ale co se to zdrží, když je silný vítr proti? Prosím?
O kolik se to zdrží, když se nejde? Tak záleží, teď jsem letěl z Prahy do Ostravy a foukalo nám nějakých 42 uzlů, což znamená nějakých 80 km jako hodině, tak si vemte, že letíte třeba 2 kila a 80 vám fouká, takže letíte 120, jedete v podstatě jak oktávka po dálnici. A říkáte si, super, já letím letadlem, ale vlastně... A dole vidíte ty auta, jak vás předjíždějí. No. A i zloučoveče. Takže zhruba tak, no, někdy... Ale je to krásný, že to je bez toho bordelu na té silnici, že jste si ve vzduchu, že jo, to je krásný. Většinou zácpy nejsou. Zatím. Foukat vám taky nedají. Ne, ale závidím vám to a obdivuju to, je to krásný, je to romantický. Já jsem takhle letěl párkrát, jenom jako spolucestující, ale mě to nedělá dobře, jako. Hmm. Já bych chtěl řídit sám, taky on, když dělal, že budeme dělat nějaký houpance. Jo. Tak tam já mám tak silný půd sebe záchvěl, jsem opraštil a vzal jsem ten kripl, že jdu dolů, že to nějak docamrám. Já to umím trošku z kompjuteru nouzově, jo. Ale říkal jsem si to radši, než tohle, toto zkusím sám. Jo, jste dobrý. Ale je to krásný a takový závidím mám. A vy jste se předtím nebál vůbec? Já jsem se bál. Bál jsem se. Vždycky letadla jako fascinovaly. Ale... Mě taky fascinujou, no. Jo, ale bál jsem se, pravda, jsem se bál, ale nějak člověk, jako když to řídí sám, no to je ono. Ztratí ten strach. No, no, já to mám z domova to samý. Když to řídím sám, jo. To je dobrý a bezpečný. Jo. A jak mi do toho začnou camrat, tak jsem na nervy. Ne? Jo. Ale tohle to mám, taky mě letadla vždycky fascinovaly, ale vždycky mám tendenci... Že by bylo lepší, jak to řídil já, no. No, jako já vám tu možnost dám, jestli chcete. Ani no, díky, ne, takhle. Já, když bych se dostal na nějaký těžký životní situace, jak vám zavolám, že bych si to na chvilku jenom zkusil. Jasný. Ale tak vidíte sám, když vám došla baterka, hele, to je jako příšerný zážitek. Není to úplně příjemný, no. Ale vlastně... A to jste měli kliku, že se vám ta vrtule točila ještě. Ona si ta... představte, že... Tyjo. No já se dívám na letecký katastrofy, díváte se na to. No díváte se na já to. Já jsem se proto bál lítat, že jako malý jsem se na to díval. No já se na to dívám jako a, velký. Jo. No. Já si lehnu, dám si oříšky a... No mě tam prostě nesedí jedna věc, že... Oni tam furt říkali, lítání je nejbezpečnější. No do, statisticky, jo. No. A běží to každý čtvrtek už asi 16 let. No. Jo. A furt jsou novinky. Já teď jsem říkal známýmu, on letěl někam, říkám, letíš Boeingem? Jo. No si sedni k těm dveřím a drž tu kliku pořád u toho. Protože je to lepší si to držet sám, že? Ne, to máte pravdu, furt jsou nový díly, že jo? Že jo? No. No. A tohle to, že to je nejbezpečnější, já na to nedám. Je osud. Hmm. A já můžu být ten smolný případ, že jo? Hmm. Hledě k tomu, že tam je ještě strašná ta představa, než řachnete. Kdyby to bylo tak, jako letíte, dobře, ale jauva, teď kufry na hlavu a tohle všechno. Já si myslím, že když řachnete, takže ty kufry už moc jako neřešíte. Jak to víte? Tak díval jste se na ten seriál? Díval, no. Tak já to jedu po druhý už. Jako. Ne, to ne, ale dívám se tak na tam, to. Tak tam, když to fakt řachne, tak to řachne, že jo? Já vím, že jo. No. Ne, a tak letadlo, já jsem čet vysvětlení, my nejsme uspůsobený pro lítání. Jako člověk, jako člověk. Jako člověk, jako živočich. Ano. A proto někteří z nás z toho trošku zjančený takový. Ale jenom trochu. A mimo jiné, já jsem... Protože nemáme křídla třeba, nebo... Ne, my na to nejsme vybaveni, jsme jako pozemský tvorové, že jo. Hmm. Nejsme vlaštovky. No. Ale já letěl jednou z Bratislavy a oni pro mě neměli místo, tak mě dali jako bonus, že můžu sedět v kokpitu. A já první, když jsem dosečel, jsem si všiml, že tam svítilo fault, světýlko, chyba. Jasně. Jediný, čemu oni nevěnovali pozornost, bylo tohle, dělali kontrolu předletovou, máš volant, mám volant, máš brzdu a máš tohle všechno. Dobrý, jdeme nastat, tam fault. A já říkám, a oni se říká, tady to. A on říká, jo, to už tam svítí z Prahy, říkal. Strašný. No, no, tak...
Ono to tak bývá. Mně přijde, že prostě každý letadlo má nějaký svítící fold. No. A člověk, jak to tam jako eviduje už delší dobu, tak si to začne jako omlouvat a říkat, že no, to je v pohodě. No to takhle bylo. Už to tam tak svítí. A já jsem koukal, jak vy jste si dělal. U nás baterka takhle svítila, no. Takhle, jo. Ona svítila, ono to má vždycky jako dvě baterky. Všechno je zálohané, takže svítila první baterka. Pohodě, ona to. Druhá baterka. Jo. Se rozsvítila ta druhá, to bude dobrý. Takže vlastně ten člověk si to pak jako dělá sám, no. No ale já jsem koukal, tak vy si děláte tu kontrolu, tu předletovou, že jo, před startem. Mám takovou jako cedulku, checklist se tomu říká. Checklist, projdu no, kontrolní to. Seznam, ale oni v těch normálních letadlech to dělají spolu. Jo, oni jsou dva. Že jsou dva a ten jeden to čte a ten druhý říká, že to udělal, nebo tak, že jo. Tak. Já když jsem tam s nima byl, tak jsem se do toho chtěl vmísit. Jo. Že budu třetí, ale protože pokud jde o kontrolu před letem, tam jsem pečlivý. A, no ale tak, když jste sám, tak jsem si říkal, no ty bláho, ještě tam má kamerky, aby byl vidět, to může rozptylovat, že jo. No, kamerky jsem úplně neřešil, že jsem se bál svůj život, jako, že to bylo fakt poprvé. Že? No já to viděl, no to mě na tom vidět, ale... A člověk si to říká nahlas. Když si to říká nahlas, tak má pocit, že v tom letadle není sám. Třeba i když někde jako letím a už se někde jako víš, tak si ty všechny věci jako říkám a... Já vím, vlastně... ale zase, když si představím, že letím v mlze, říkám si, teď bloudím. Ty negativní věci jako netřeba říkat. Třeba. No, ale ne, že si kontrolu děláte sám, tak stačí někdy něco opomenout, i když máte před sebou ten seznam, co máte projít, že jo? Ono, když se něco stane, tak se říká, že v lítání to jako funguje teorie švýcarského síru, že se musí ty dírky v tom síru, jako se jich musí propojit víc, jo. Abyste prošel naskrz a fakt to byl průser. Jo. Takže jako... Já doufám, že tolik chyb nenasekám, jako který v tom řetězci způsobí, že v tom proseku přistanu. No, no a kdybyste spadnul, tak já řeknu, ementál. No, ale tak to jsem rád, že jsme to probrali, protože takových zpěváků tady moc nemáme, co takhle lítají. Mám pocit, že David Koller z Lucie nějak lítal vrtulníkem, nebo lítá? No to nebo to, jestli lítal, nebo převáželi. Já mám pocit, že má papíry, já nechci kdyžet. Jo. No. A vrtulník mě nebere. Ne, co nemá křídla, tak mě nějaký nebere. No ne, a taky když to padá, tak to takhle a pak to řeje. To takový, to letadlo je aspoň jako s Bohem a to je takový, jako, že ještě chvíli a pak. To mě nebaví. Já s tím souhlasím úplně. A zve to jako tour, že jo? Zve to, no. No. Je to takový, teď nevíte, kde kdo je, jedna vrtule takhle, druhá takhle. Když nedáváte pozor a plno posekaných lidí okolo. To ne, letadlo je letadlo. A oni jsou pak ty virníky, nebo jak se to jmenuje? Co vy znáte? No, já se chystám. Ty virníky, to je vlastně takový nejmenší, s čím se dá lítat, ne? No, virník si říká, že taky jako experimentální letadlo, nebo no. Jo. A vlastně vypadá to něco jako vrtulník a něco jako letadlo, to neříkám vám. To víte, to říkám tady. Ale my jsme tady letecký pořad, to všichni vědí. A má to vlastně jako vrtuli nad sebou jako vrtulník, ale má to i za kabinou. To má jako vrtuli, která jako poháněna a ta vrchní se točí vlastně jakoby tím větrem. Větrem, no. Tím proudem vzduchu. Takže když vám přestane fungovat motor, jo, a přestane se vám točit ta vrtule jako za kabinou, tak teoreticky vzato vlastně furt se točí ta vrchní, která jakoby se točí sama. Sama, no. Takže vy se tak jako pěkně jako sednete. A dá se říct, že to je v pohodě. No. A to by na ty zájezdy mohlo stačit, ale tam je blbý, že člověk dost, to je ještě pomalejší než to letadlo, že jo? A dost závislý na vzduchu. Ono to letí docela rychle. A teď myslím, že se jmenuje Pavel Březina, jaký průkopník toho věrníkového lítání v Česku. A on přistál někde tady u Prahy a ono to může jezdit po cestě. Jako no, ono, když to přistane, jak to jede. Takže on si tak jako sváže ty vrtule a jel na Václavák, tam si dal kavčo, jo? A pak šel někde do rádia, a pak si to zase rozvázal, dal kavčo a letěl. Ne, to je úžasný. Takže to může jako, vlastně je to hrozně univerzální a cool, jenom prostě tam není moc místa. Jestli sednete do vírníku, tak tam nedáte ani klíčky od auta. Já vím, no zase lepší, než by je rozvalený v koloně 3 hodiny, ale. No vlastně, a když si můžete dát do cestničky kufřík, jo, tak je taky no. Dobrý, ale pak vás někdo musí to letiště hodit, to je pravda. No, a to je druhá věc, ono to nesmí být moc daleko, protože tak, když přiletíte, že jo, tak z toho letiště... Uber drahej.
No ne, tak musí tam být nějaký auto aspoň nebo něco, no. Ale kdyby to bylo někde úplně bokem, tak je blbý se o tam tu dopravovat s nástrojema nebo tak, ne? No, přesně. No, no ale tak mně se to zdá jako perspektivní. Mně to taky přijde. Že na to dojde. Hmm. A u baráku máte nějaký helioport nebo něco takového? Právě jsem včera zvažoval. Jo, včera jste zvažoval. Znova prdel, ale... Jako vás to napadlo včera? Tady vidíte, jak jsem rychlej. Heliport nemám, ale je tam prostě v místku u nás letiště. A na stačí, tom, a to stačí. Jako, když tam dojedu na kole za 10 minut. A stačí dát ceduly na silnici, že to je slepý. A zákaz vjezdu, kromě zásobování. Jasně, no. Nebo kromě dopravní obsluhy, což jste vy. To jsem já. No ne, ale tak tam to je kousek. No, ale myslím, kdybyste letěl někam na zájezd, kde není zrovna letiště nebo co, tak když přistanete jinde na louce, pak aby na ten koncert člověk nepřišel celý grogy nebo zaprasený z louky. No proto je lepší přistávat na letišti. No to je, no, ale no. Ono, jako když jsou tam menší místa, tak to tam není, že? Ale ne právě, že tady mám mobil, abych vám ukázal leteckou mapu, tam ty letiště, no, vy, máte... vy nemáte tu apku, že? Tak ale... já si můžu stáhnout, ale... Tak oni počkej, ne, a... Jak se jmenuje ta mapa? Air mapa. Sky Demon. No, Sky, já. No, tak a tam vidíte všechny ty kolečka, všechny ty letiště, je strašně moc. Jo, a to si stáhnu. To si stáhněte. Protože když pak budu si objednávat, tak můžu říct, odkud kam chci, ne? No. Že jo? Můžete. A zavolejte mi, já vás vezu. Vám? No. No, to si vezmu baterky sebou. Ale až budete vylítanější trošku. No tak jo. Kolik máte hodin teďko? Zhruba 100 páď, jo? No tak to vůbec. Kolik musím nalítat? No aspoň 1500. Ne? Fakt jo? Ježišma, to možná nikdy. Víte, se kolik stojí na, hodina, to je drajdečka. Teď se pojďte na ty letecký katastrofy, jak říkají, ten měl jenom 12 000 hodin. Jenom asi říkají, ale říká se právě, že naopak ten pilot může časem spichnout. To může, to je jo. U aut taky. No. U aut se říká po 5000 kilometrech, uvěříte tomu, že už to umíte. Že už to umíte. A já jsem tomu ještě neuvěřil. Ještě ne, jo. No ale tak... Taky poletíte s partnerkou a třeba vezmete někoho ještě sebou, ne? Kluky z kapely. No nebo vás? Já bych počkal, až budete vylítanější. Takhle, já bych potřeboval, abyste aspoň jednou letěl ve Vichřici třeba, nebo tak. Jo. My jsme viděli, jak jste na to. Protože tady trošku fouklo a hned jste tam měl takovou samomluvu. On ten vítr, jako jste říkal. Dobrý pilot se prý taky pozná jako v tom, že... Když je špatný počasí, tak zkrátka zůstane na zemi. Neletí. Neletí. Já bych vás do Vichřice, pane Kraus, nikdy nevzal. Tak já bych asi nepřišel ani. Ne, ale je to krásný a vlastně zdá se mi to impozantní a je krásný, že to jde. Jde to. Představte si, že by většina kapel lítala na koncerty. No je... Že by si říkal, hala, už letě. Za chvíli jsou tady. Já jsem byl teď na brněnském Majalesu, jsme hráli a tam vlastně některý interpreti kombinovali své vystoupení na Brně a taky v Plzni. A přišlo mi, že polovina kapel odehraje prostě v Plzni a pak přejíždí buď do Brna, no, nebo naopak. No. Takže se tam všechny ty kapely tak jako vzájemně potkávali, no, na letišti. Sonice jsou plný umělců, který jezdí po vystoupeních. No. Herci, zpěváci. No. Jak by se ulevilo, že jo? No. Na třeba Brno-Plzeň by šlo krásně. Hodinka zhruba. Hodinka, no. No a tak proč jste si neodevřel kyvadlovku? Já jsem zrovna taky hrál, že jo. No tak mohl letět někdo z kapely. Že by to odřídil za mě? No. Nemají papíry. Tak ať si někdo udělá, až budete utahaný. Já jim to říkám furt, že to můžeme točit. Když budete utahaný po koncertě, tak... Letadla musí být ve vzduchu, se říká. Nejdražší letadlo je zaparkované v hangáru. Ano, to se říká, no a to neplatí o těch malých, ne? No tak. Ono, vy máte nějaký fixní náklady, který prostě zaplatíte, já nevím, hangár, servisy, opravy, já nevím co. A když nalítáte jednu hodinu ročně, tak dejme tomu, že to stojí, já nebudu raději říkat žádný číslo, tak řeknu... Jako... To je jediný, co by mě zajímalo. Tak řekněme, že to stojí 1000 korun, jo, ročně. Jo, čili pohádkáříme. Pohádkáři.
A tak vlastně ta hodina stojí 1000 korun, ale když nalítáte 4 hodiny, no, tak už by to bylo třeba 250. Já bych mal, tak kvůli tomu pak lítáte v okruhy, abyste si zlevnil jako ty náklady, že jste je využil v hodinách letu. Okruhy lítám, abych se naučil přistávat. No, a prosím vás, když dáte okruh, tak jak je velký? Okruh, to je dobrá otázka, je zhruba, já nevím, 5, 6, 7 minut trvá ten okruh kolem Letňan. No já nemyslím kolem Letňan, jaký děláte největší okruh takový? Jako okruh kolem toho letiště? No když totiž děláte ono, okruh... Ono, když je letiště, no. Tak vlastně kolem letiště je vždycky okruh. Ty letadla musí přiletět a napojit se na ten okruh. Okruh. Nemůžou si tam každý dělat, co chtějí, jinak se srazí. Že? Ano. A ty okruhy, já nevím, kolik to má, 5 kilometrů třeba, no. Ano. 5 kilometrů. Taky obdélník to je, který má, nevím, 5 kilometrů, o něco míň, to stejný a o něco míň. Ano. No. No tady, jak jste říkal, že budete lítat okruh, to jste lítal kolem letiště. To jsem lítal právě kolem letiště. No já myslel, že lítá třeba nějaký okruh a že byste mohl lítat takový zájezdový okruh. Je takhle. Že byste lítal Brno, Ostrava, Praha, Plzeň, každý den, Mirai Airlines. Pro umělce. Mirai Air. No, Mirai Air. Jako show business letadlo. No já bych hrozně rád, ale já na to nemám licenci. Já za to prachy brát nemůžu. Bych to musel dělat zadáče a to dělat. Nebo na černo, ne? No to já nedělám. Že vždycky na letišti. No. Máš to za vrtulí, jo. Počkej, máte tam stěrač na tom letadle? Nemám. No nemáte stěrač? Ne, ono to letí rychle, on se to setře tím větrem. Jo, jsem říkal komunismu auta taky, když se mi to ulomilo vždycky. Že se to otře větrem, no. Ne, ale to tam není stěrač na tom? No stěrač ne, ty Boeingy to mají, ale já to nemám. Ježiš, tak to s váma se v dešti nedá letět. Já vidím, jak ostříš. Já vím, a pak řeknete čoveče, Mirai, máš jeden pokus. A já pro vás něco mám, já jsem to úplně zapomněla. To jsem já, to je figurka, to máte na hraní. Aha, tak to děkuju. Myslíte, že už si začnu hrát, jo? Po večer, třeba. Jo. Ne, tak děkuju moc krát. Jo, to je opravdu, to jste vy. To jsem já. A já jsem koukal, tak vy vlastně máte firmu tatínek, vy i bratr, že jo? To jsme rodinná firma, já, táta a brácha. Rodinná firma. Máte logo, jsem koukal, orla. Orla, protože orel je silný. Já jsem orel. No, i my taky jsme orlové. Taky jste, silný, no. No, vy jste ptáčkovi. Ptáčkovi. A to je to hrozně hloupý, protože my vlastně nevíme vůbec, jako kdo jsme, protože kdybychom se třeba jmenovali, já nevím, Sýkorovi, tak bychom viděli, že máme mít Sýkorku. A takhle jsme si museli prostě vybrat něco. Jo, že jste orla. Ptáčkovi, tak hned orla. Máme orla. Ne, ale tak oni vás šikanovali, vy jste byla šprtka. Jsem byla šprtka, no. No, tak to jako, no. A se mi líbilo, takže... To jste dopadla dobře na šprtku ještě. No, oni mají strašný životní příběh, šprti, že jo. Ale tak to vy jste dopadla výborně. No, ale oni vás šikanovali, tak vy jste od mala prý byla vedená tatínkem nebo rodinou. Jo, jo, táta mě právě jako učil, jak se nemám, aby mě jako ostatní šikanovali. A učil mě různý chvaty a hmaty, co mám udělat, aby prostě... A to jste dělala těch kluků? Pak jsem to zkoušela, nějaký pohlavky mi učil a nějaký odstrkování a tak. No ne, a takže vy jste od určitý doby jako byla schopná se těm klukům dobře ubránit nebo holka? Potom jo, to byla taková jako parta dohromady kluci holky. A pak jsem to nechala líbit už. Už jste si to nenechala, no, dali vám už, pokoj, jo? No pak jsem se prala já s nima už. Jo, pak jste si je pro potěšení mlátila vy jako. Pak už se to obrátilo. Aha, jako spousta chlapků je určitě slabších. No, a taky jste trénovaná, že jo? Jsem, no. A trénujete každý den? Teďka už moc ne, protože na to nemám jako tolik času. Teď to spíš jako docela flákám po těch závodech, ale... No a tak kdy bylo to mistrovství v tom Uzbekistánu? Před týdnem. Takže teď to flákáte už týden, jo? Teďka to už týden flákám. Teď to flákám. No ale tak osminásobná mistrně, to jako je vidět, že... To je úplně nenormální dominance. Ten sport nemá vůbec jako žebříček těch vítězů, protože tam to ovládáte vy? Jo, Češi jsou nejlepší, jo. Češi jsou nejlepší, no a pak jsou ty ostatní. Ne? Pak jsou ty ostatní. Mm. No a kdo vám jako pomáhal třeba v těch trénincích a tak tatínek, nebo kdo vás? Asi nejvíc táta s bráchou. Táta s bráchou, jo. I když pravda, že já se s bráchou jako peru nerada, protože mě zná, ale většinou si jako něco uděláme navzájem. Jo. Když se třeba jako zraníme, jsem třeba zlomila prst, brácha mi vyhodil klíční kost, takže se snažíme jakoby prostě jenom teoreticky. Jo. Zatímco táto, vy jste neudělala nic ještě? Táto jsem dělala monokla, to bylo super. Monokla jste udělala, táto. Tak, to bylo dobrý. Jo, jo.
No dobře, ale tak to jsou ty tréninky, ale kdo vás tady má trénovat, když jste mistryně světa, že jo? A pořád je to zlepšovat a já nevím, mě to baví jako všechno, takže třeba chvilku dělám víc judo, že jo, tak to jsou... A judo taky si děláte tak jako pro zábavu, jo? A já všechno pro zábavu, i ten sport dělám pro zábavu. No ne, tak ale na druhou stranu, ona je to ohromná fyzická zátěž, ale je tam i to riziko, že jo? Není, to jsou... Zranění a takový. To je to... Ne. V každém sportu je riziko a baví sporty jsou fajn. No jsou fajn, ale to zranění se tam může stát. A tak se člověk vlastně připouště, to je spíš srab prostě. To... No to si nemusím připouštět, až mám pak něco vyvrknutýho nebo co, tak nemůžu závodit. Já vždycky říkám, že bolest je kámoš a prostě musím s tou umět jako žít a poradit si s ní. Takže... Říkáte, že bolest je kámoš? Jo, je to co kámoš. Já s ní kámoším a prostě nevadíme. Jo, mě vadí teda. Ale ne tak na druhou stranu je to obdivuhodný, protože je z toho vidět, že skutečně jste ve světě taková veličina, která těžko lidá konkurenci, že jo? Mohlo by to být lepší. No a vy jste říkala, že to děláte i pro nevidomí. Jak to děláte pro nevidomí? A vždycky s bráchou a státu se zkoušíme doma jako takový jako situace, že máme zavřený oči a teďka prostě zkoušíme, co by ten druhý jako mohl udělat. Ale je to kontakt tělo na tělo. Protože ano. Samozřejmě, když někdo půjde po ulici nevědomí a někdo ho prostě proští zezadu, tak asi úplně nezareaguje. No to nezareaguje. Mm-hmm. No ale tak vy je nějaký věci v rámci možností teda? Jo, tak třeba když jak vás rád chodí někdo kolem pasu, nebo třeba i za tu ruku, tak to jsou prostě věci, které dělat můžou. Nebo třeba jak můžou využívat tu slepeckou hůl, tak no. Jo. No a co byste poradila takhle na obranu třeba, kdyby mě chtěla napadnout žena? Měl by se s ní utkat. Jakože, ano. Že bych se s ní měl utkat? No. Jo, já bych řekl, bolest je přítel, nebo co to říká. Bolest je kámoš? Bolest je kámoš a pojď, budeme se kamarádi. Ale ty zuby ještě vycenit. Ne, ale tak dneska jsou takový typy jako vy třeba, že jo, vás potkám ve městě, dojde k nějakému konfliktu a vy řeknete, chceš do držky. A jsem zase přátelská, tak ne. Ne, ale co bych jako měl dělat, jako? Asi utéct. Pro mě, asi utéct, jo. To se ani nenadechla, už jsem zdrhal, jo. Ne, tak já myslel, jestli je nějaká taková finta, znáte to někdy, jsou úplně jednoduchý triky a málo kdo to ví, tak jsem myslel, jestli něco takového není. Tak jako jsou nějaký věci, no, ale tak ženská má vyhrát, ne? Když jsme spolu bojovali, tak já bych chtěla vyhrát, takže vám nebudu radit. To kdyby to se berete... náhodou potkali venku, tak prostě musím vyhrát. Ale tak třeba to bude nějaká kreatura, že jo? No a bude nějaká na drogách a napadne mě, to bude jedno. A já řeknu, ženská má vyhrát. Já bych zkusila ten direct, prostě pěstí. A vy všichni řešíte pěstí? Já prostě ty pěstí. A vy, když dáváte pěstí, jak dáváte pravou nebo levou? No spíš levačkou. Já nevím, jak se mi to jako vždycky podaří, ale teď se mi fakt daří, že jako na závodech jsem dala jako levačkou přímý direct, přímo jako na nos a ona si fakt sedla na zadek. To je hrozně super, protože táta vždycky říkal, že si jako přitom nikdo nesedne na zadek, což má pravdu. A ta soupeřka si fakt sedla, tak jsem z toho měla hroznou radost. Jo, spadla. Když si takhle padne na zadek, tak... Jakože, to ne, pak se pokračuje dál na zemi, no. Takže, jo, vy se perete dál. Pak jsme se škrtili na zemi, ale jakoby, prostě první takhle, spadla. Čím končí ten zápas? Buď to, když to ten druhý vzdá, anebo jako nějakou třeba bodovou převahou, nebo prostě na body, no. Dobře, ale... Třeba nemá sílu se vzdát už ani. Nemá sílu vzdát. No tak je tam trenér, hodí tam třeba ručník. Jo, že bezvládnej. Jo, no. Tak bezvládná. To se vidí, no. Ten druhý většinou už jako slaví, že vyhrál a ten druhý tam hází ručník, no. To tam hodí ručník. A jak dlouho trvá ten zápas? My to máme různý, tak třeba teďka, jak jsme měli tu ligu, tak jsme třeba šli 3x3 minuty, jako s různýma soupeřema, nebo třeba chodíme i 5 minut, brácha třeba chodí někdy i 10, jo, to fakt záleží, co to jako za organizace, no. No to je, 10 minut je hodně. No to všechno hrozně dlouhý. A ty klece MMA, to pro ženy není, je to taky, ne? Jo, a kam jsme na tatamech, to je taková jako tvrdá podlaha, no. Kam člověk padá. No ne, ale tak o tom neuvažujete? Asi ne, mě vyhovuje, co dělám, to je dobrý. Tady nejsou skoro žádný pravidla, takže se můžu jako dostatečně vyřádit. Tady v tom, jo, v tom, co děláte. Jo, v tom hand to hand, to je fajn. Prostě, když ji tam náhodou omylem někam kopnu, třeba někam, tak se prostě nic neděje. Neděje, vykopnete i oko, ale to nevadí, protože... No, je to jedno, prostě to musím... To je jedno, hand to hand, no jo, tak jo. Je. Jo. To je prostě sport. Vytřeme podlahu a jdeme se dál. Jo. No to je pozoruhodný sport, tam bych se trošku bál. A chlapi to dělají taky? Dělají to všichni. Všichni to dělají. Holky, kluci, i děti. Jo. Cože? I děti. I děti. No tak děti to dělají, nevědí, že to je hand to hand. Že? To je taky pravda. Ne, tak je to pozoruhodný, je to obdivuhodný a vlastně úctyhodný, čeho jste v tom dosáhla. A ptáčkovi ork teda se tomu věnou, jak koukám, systematicky, že jo? Jo, jako snažím, už to přijde na trénink.
Jako neučíme tam, jak utíkat, ale učíme třeba pak, jako, jak se bránit a jak zbít ostatní. Takže když vás třeba připadne nějaká holka, jak jste říkal, tak už budete vědět, co máte dělat teďka, když přijdete. Já to teda vím taky zhruba, ale nevím, jestli se to potká s tím, co radíte vy. Ale, když jsou tréninky, tak to je pro víc lidí, jako, že se přihlásí. No, takový myšmaš prostě všichni. Myšmaš a vy to pro všechny děláte jako... Děláme to kurz pro všechny. Jo, jako kurz, no. A tam se dělají takovýhle údery, přepadení a takový? Dělá se úplně všechno a začínáme s tou fackovanou. To je prostě základ. Ta fackovaná je základ. Jo, na tý trvám vždycky. Jo, tak to bychom si mohli doma zkusit, že jo? Přijeme v zákulisí. Ne, v zákulisí, já s váma bych nerad si zkoušel fackovanou, ale... No, tak jeden chce dát facku a druhý se tomu brání. O tom jo, to jo. Je. Jo, a ještě musí uhybat, ale to jste zapomněl. Musí uhybat. Musí uhybat. No, a ona se nevdala, nebo co? Takovýho manžela bych vám doporučila, kdybyste byl žena. Šourka? To je její jméno za Svobodna. Ona má nádhernýho řeckýho manžela. A proč používá rodný jméno teda? To se jí musíte zeptat, až vás představím tedy. Jo. Takže my jsme jeli k Pavle domů, aby mě půjčila tu knížku, kterou... Ona vám ji půjčila, vy mě ji dáváte, nebo jak je to? Ne. A my jsme tu knížku... Ukáže. Počkejte, ještě řeknu jednu věc. Ne, já vás poslechnu, ne. Právě protože já mám ty dva úžasný, napůl indický, napůl český děti a 100% židovský děti... Jo, to jako bylo jasný od začátku. No s Indem. Chudák můj manžel, jo, ten jako do toho neměl moc co zasahovat. A on Ind, on byl nějaký menší, ne, takový slabší. On slabší, víte co? V loni on vylez na Kilimandžáro v Tanzánii. No ale malinký. Pozor, malinký jsou Napoleon. No ale, no, ale je malinký. A ještě Mount Meru, on zdolal dvě hory. Ale je menší loni. Takový Ind, takový menší. No, a co tím chcete říct? No nic, jenom jsem se... Ale já to nedopověděla. No takhle, my tady máme nějaký limit taky. Jo, ano, ale... A do půlnoci chceme být doma. Já jsem všimla, jak jste mluvil dlouho tady s tím krásným klukem, který je taky míchaný vajíčka, jako mý děti jsou taky míchaný vajíčka. No začíná tady být taková jako bublanina v posteli. Ale já to chci říct. Ne, řekněte to. Ale opravdu tohle už je to poslední, co řeknu o té naší cestě, jo? Jo, dobře, ale je to hezký to, co říkáte. Já vím, když jsem připravená. Jo, máte vysoký hlásek, to víte. Ano. Máte vysoký hlásek. Ano. Malinko to jako... A já na... S tím hlasem, to není vůbec překvapení, protože když mluvím anglicky, tak mám hlas takhle. Jo. A když mluvím česky, tak mluvím jako 12-letá, protože mě bylo 12 let, když jsem emigrovala, tak pardon, vám zůstal. Monsieur. Vám zůstal ten hlas, ano, no. Dětský. No, ale ještě bych chtěla říct něco o Erichovi Šen. Řekněte to. Protože to vás bude šíleně zajímat. Ne, já jsem si říkal. Na zdraví. Lechájim. A vám taky nechcete taky si připít? Ne. Pozor! Na ní pozor, ta vám ji natáhne a... Ne. Já jsem se jenom chtěla zeptat, jestli je volná ta cibule, protože by se mi hodila k tomu beranovi potom, až se ho budu vařit, jak jsem říkala. Tady ji máš, Martina. Děkuju. My už se skamarádili v zákulisí. Jo. No, tam mě nebouchne. Tam mě to ještě naučí, abych mohla bouchat já a bránit se. No tak dobře. A co jste teda chtěla ještě říct? Ano, a to bude další překvapení pro vás. Ale zase. Je dneska napěchovaný tady, no. No, a to se ani neznáme. To se jako drží. Já mám pocit, že leta se za. Dokonce si chvílema říkám, že jsme spolu vyrůstali. Ano, a vy jste se přepíjel stejně jako můj mladší syn Svět. Protože ten v porodnici se taky přepíjel. Čekejte, vy říkáte... A taky chtěl moc mlíčka. Taky chtěl moc mlíčka. Ale vy říkáte můj mladší syn Svět? S háčkem. A jeho hebrejský jméno je Sinaj. Tak, ale vy, tady to jako máte. On se jmenuje Svět?
Vy jste ohluch? Já budu dneska rád, když se dostanu domů, ale... Ne, já musím říct to poslední o Erichovi Schoenkulkovi. Řekněte. Je to vážný, teď se nepůjdete smát. Tedy... No nedirigujte, oni jsou zvyklí být samostatní. No, oni jsou mám trochu problém. Dobrý. Erich Kulka si změnil jméno po válce z Schön ano. na Kulka. Ano. A to je taky fascinující. Je. Ano, a vy jste se znali. Ano. Vy jste se znali. No tak oni s tátou psali tu knížku. A oni udělali víc spolu, než jenom, že psali tu knížku. Ano, to jo, ale já byl malej, takže já jsem to tak nezažil, až jsem znal ty hotový díla. No a představte si, že tenhle nejlepší kamarád toho vašeho nádherného otce, který ho miluju už takhle, ani jsem neviděla obrázky tedy víc než... Možná by to... No, no. Dobrý. Takže... Jsme tam uvízli nějak teď. A ne, vůbec ne. Erich Kulka se odstěhoval po holokaustu, se odstěhoval do Izraele, do Jeruzaléma. Byl tady a pak v 68 jako Arnošt odešel. Jo, tak to děkuju za informaci. To dávám zdarma. No, ale když se to jmenuje Rada, tak to hodně stojí tedy. To jo, když je to Rada. A to vědí zase mý kamarádky a kolegyně z Via Clarita, nějak... který jsou mými hosty dneska. Kdo? A já jim chci poděkovat za všecko, co udělali pro nadační fond. A to statistika. Ale vy jste říkala Clarifa, nebo co? Via. No. Clarita. Via? Clarita. Jako, co jste přišla, jste neřekla jediný normální jméno. Via Clarita. Jako Vivat Charita, něco takového. Vůbec ne. Ne? Via Clarita radí organizacím, které ještě nejsou organizace, aby se mohly narodit. A oni pomohli, aby stáli, drželi mě skoro za ruku, u zrodu nadačního fondu Arnošta Lustiga před třemi lety. Aha. Ale vrátím se zpátky do Jeruzaléma. Rychle. Protože už teď jako tiká ten čas. Ano, no. Tiká. No, ale není to biologický čas. A možná pro vás, jo, vy jste říkal, že jste unavený. Ano, já jo. Já dokonce mám pocit, že jsem i trošku mrtvý. No, já vás spružím. Představte si. Chudák Erich Kulka. Arnošt mu jednou zavolal a říkal, hele, já píšu pořád ty příběhy o mužských. Potřeboval bych jeden příběh o statečný ženský. Ženě. A on mu začal vykládat o Kateřině Horovicové. A z toho příběhu vznikla modlitba pro Kateřinu Horovicovou. A film taky. A modlitba se momentálně překládá i do polštiny, i do větnamštiny. Já vím, tak Arnoštovi knihy jsou vůbec hodně přeložené. No, ale teď pořád se to jako překládá i po jeho uložení. Ano. No a teď jsem skončila, tak se ptejte.